Čau, tady Fujinu zabíjí 10 prasel, jsme u dalšího partu na Let's Play Spyro 1. Jsme v dalším novém světě, který je úplně zelený a... What the fuck? A plnej ostrůvků, kterých se bojím, že spadnu. A vidím prvního draka. Tady pobíhalo nějaký zvířátko. Jo, houbička. Tak jo. No, málem jsem utechl, ale nakonec ne. Já nevím. Ní jsem, tam je další houba. Hoří. Je nějaký level, jmenuje se Dark Passage. Tam ještě nejdu. Jsem. Tady je jezírko, do kterého asi nechci šlápnout. Ty v jedničce Spyro plavat neumí. Čau. Podíváme se. Tohle bude těžké, tady budu zdechat asi hodně. Nechci spadnout. Uděláme portál někam dál, nás to vyhodí. Aha, sem, ok. Sorry, kámo. What the fuck? Jo, takhle, já na ně budu asi muset přijít ze zadu. A vydávají teda hodně zvláštní psychozvuky. Jsme u toho. No, tak, hráček. Welcome to the Dreamweavers, young one. While chasing Nasty's minions in this world, you must expect the unexpected and prepare for what is not there. Takže asi nějaký svět iluzí. Ono Dreams se vydávalo smysl. Tady je nějaký lofty castle. Ups. Jo, tady mě štve, že ten Spyro ještě neumí plavat. Ok, nechci dostat pecku. Takže do lofty castle ještě nepůjdem. A... Jo, tady tíhle týpci. Budu pak muset nějak... What the fuck? Jo, tam je, jo takhle, on tam ten tým kanonem je zvětšuje. OK. Musím dávat hodně bacha teda. Ale, a... Ale jak to vždycky stíhnou, úplně přesně. Počkat, až budou menší, nebo na ně přijít asi ze zadu, jinak nevím. Jakým způsobem je dostat tady. To je hodně dobrý teda tady tohle. Tady ten odsaz už může pomoct. Tak jo. Tak tenhle kanon ještě chci... otočit. Na tam ty blbečky. Přesně tady. Tak a ještě jednou. A... Toho taky. Tady tyhle dva. Ještě mě zajímá, co se stane, když to hodím na tohle traka, jestli to vůbec něco udělá. Asi ne. O, sbíráme čimíky. Mi řekneš, kámo? Zikomo. Hello, Spyro. Nicely done. I'll be done when I've toasted that nasty nork. 53 draků. Spálíme. Ah, what the fuck? Sorry, kámo. Ha, je schovaná. Část další... Ty vole. Tady je další svět. Haunted Towers. On vybuchne.
What the hell? This guy. Tak toho draka ještě osvobodíme, jo? Máci. Čiže to není náci. The fools you see in this world are invincible. But that does not mean they shouldn't be attacked. Sounds all right to me. Ty jsou nesmrtelní, jo? Tak to je dobrý vědět. Se dostaneme tady, kam? No, dobře, je to jo. Hodně kouzelný tady tenhle svět teda. Tam ty blbečky ještě vlastně zabijem a dostanu se někam dál. Tak pojďme na to. A tady vidíme, co je tady. Aha, okay. Jo, další část. Jsou ti nesmrtelní, co pokládám. A jo, takhle, já musím dostat tamhle, aha. Abych se dostal dál. Začínám chápat. Ten druhej. A to je na hovno, že vůbec nic nevidím. To jo, vůbec to nevidím. Hodně těžký teda, ale tady můžu strávit dva dny. A no, tak to jako tam je ještě level, tyjo. No to bude super. Hurá! Tady je další level a to je flight, takže jenom polisovej. Ještě jsem neviděl týpka s tím balon. Ježiši, ne. A bože. Aha, takhle. A se to... Jo, takhle. To dostane dál, jo takhle. Musím nám chápat, k čemu tady ten týpek je. Dobře, tak na balonek se zatím vykašlem a půjdeme tady první do toho levelu. To se jmenuje Haunted Towers. Haunted. Co to je, k čemu ty jo? Aha, to je dobrý. Toho teda asi nezabiju. Je všechno úplně jinak. Ne, bože, proč? Co jsem komu udělal? To je nějaká zlá víla, nebo je to. No, perfektní. What the fuck? Aha, můžu rozbít celý tohle. To se
se si asi hodně dali, ty vole. Hodně jejich fantazie těch vývojářů se tady ukázala. Ty vole, to jsi... To uní, what the fuck? Ty brďo. Dej mi další. Muck. No tak to je dobrý jako, jo? To dává smysl. Teda nevím, co mám dělat a zase spadnu do díry. Oh, bože. Já se přes něho nedostanu, ale... Za krávovino. What the fuck? Co je? Aha, no debílek. Tak pojď, princezno. No ale tohle fakt nevím teda jako... Tady mám vymýšlet. Ježiši, já jsem se byl stvořený pro tuhle hru. Tady nevyskočím, tam se nedostanu. Jo, já ho... Aha. No, dobrý, no. Tak já ho můžu spálit, to jsem zjistil brzo. To je svět, tyjo, to je perfektní. Kosoko. Hey Spyro, all dragons know there's magic in a fairy's kiss. See what it can do to your power of flame. To už jsem si všiml, tyjo. Díky, že jsi mi to řekl. Ha, další. Život, hurá. Těch gemů tady z toho moc nespadne. Hele, hele, hele. Ne, to je není, já to je, myslím, že to je falešná stěna. Muck. A, hlídač. Jo, díky. Schody dokonce, tak to je hodně pěkný. Ha. Supercharge. Jo, to musím projet jako celý. Ty brďo, tak jo. Tady jsou ještě... Yeah. O bože. Pán Český mi tady dá pusu. Došlo mi, že tady bude nějaký kamarád. Jo, co se mi tam ani moc náhle ještě. Takže konec levelu tam vlastně. Mi další pusu. Díky.
mi houbičku jednu, díky. A ještě rozbiju ty dřevěný dveře. Jaj, to se nějaký hlídač tady. Hlídač pokladu. Ještě jsou tam jedny. A tady drak, yes. Lutalo. Hold your horns. Here comes Spyro. Patience, little one. You'll soon have the opportunity to battle the one who matters most. Nasty Nork. No, za chvíli budeme bojovat s Nasty Norkem. Jsi teda zvědavý na něho. Pardon. Ten asi nebude moc friendly. Jak jsem čekal. Techni. Tak, vezmeme si polibek další. Muck. YOLO. Spálíme tady všechny ty polibečky. Díky. Tu něco bylo, co poblíž. No kamarád, pošlu na něho. Nebo, že by? No tak jo. Když jinak nedáte. Díky. By the way, brzo bude snad 50 subscriberů, takže udělám tam nějaký speciální video. Možná v tuhle chvíli už je, jelikož to natáčím trošku dopředu logicky. Takže uvidíme, co bude a jak bude. Až bude 50 subscriberů, tak udělám nějaký video poděku. Díky už teďka, že jste subscribovali, že nás sledujete a tak. A bude to nějaký další prostě speciál. Takže uvidíme. Teď jsem to chtěl jít kam. Já musím spát tu dma. Tenhle díl bude taky trošku delší. Dám si ještě jeden level. A bude to ještě nevím který teda. Tamhle ten asi co právě vidím. A ten s tím kanonem už mě fakt štve. Tohle je ten Dark Passage. Tak si dáme Dark Passage. No, to vypadá hezky. To jsem nechtěl skočit. What the fuck? Ok, už začínám už chápat, jak to tady funguje. Jo, takhle, ona rozsvítí anebo zhasne, nevím k čemu to bude. Tohle je co za blbce. Jo takhle, oni se ve tmě změnějí na ty velký prostě, který nezabiju. Začínám chápat. Jinak se koukám, tady ti blbečci neškodí. A první drak. Kasia. The enemies here can be quite frightening, but you should watch the fools. I'd rather blame the fools. Now you're thinking. Tak jo. 57 draků. What the fuck? Aha, takhle. Když se ty štěňátka v noci mění. Ty vole, ale ty... Oh.
potřebuju další zvířátko. Tady jsou další houbičky. Aspoň jednu. Díky. A sorry, jsem nechtěl, kámo. Další drah. Thank you for releasing me. Není za co, pane, šéfe. Tak, ale zase rožní, tady tě lehce bojím. Tady dost... What the fuck? Tak jsem se utopil. A zase. Vypadají pěkně celkem, tyjo. Teď jsem zase udělal kravinu. Úplně špatně. A teď umřu. Ne, bože, proč? Ani na blbou platformu se netrefím. Fuck. No, pojď, ježiši. Je, ale... Tak jak tam mám skočit? Pro boha, to je zase nesmysl. No už mě vyplivni, nemám času. Bože, proč? No hurá. Hurá! Dechni. Vás tady chvíli nechám. Potřebuji trošku vydílovat. A tady je další. No, si ho vem. Nejsem jistý teda, jestli tam doletím, jako. Ne, protože jsem úplný odsaz. Bože, já... Ježiši. Ani na platformu. OK, pokus číslo 455. No, tam nedoletím, ale i nejde. A to jsem zase zpátky, hurá! Se tady mundur motat celý den.
To nemůžu za boha přijít na to, kam tam mám letět, za boha nemůžu. Tohle mě nebaví, tenhle svět, to mě fakt nebaví. Co, zmenšíš se? No nakonec jo? Ježiši, bože, proč? Život. Dobrá zpráva. Poslední drak, doufám. Bakary. You know, I think you just might be the dragon to defeat Nasty Nork. That's me, all right. Ty jo, neříkej. 59 draků. Tak letíme zpátky a to je konec dnešního úspěšného Rage Quitového partu, který trval asi tak půl hodiny, a uvidíme se zase u dalšího partu, kde už možná dojdeme poslední levely a dohrajeme hru. Takže zatím čus.